těšíš? Těším se moc. Já se taky těším moc. Bomba. První koncert. Těšíš se, Justý? Proč na té kytaře máš tolik strun? No, abych mohl používat jenom jednu. A když se ohraje, tak skočit na jinou. Dobrý? Jo? Když si tam do toho vyšahní jako do toho svýho, nebo to řekněte jedno. Jo. Tu chtějí být dlouho. Jako, ale vypadá to fakt. 3 minuty do začátku, jo? 3 minuty. Časný gong. Jo, tady už je všichni krátky. Pardon. Začíná jak rychlejš, ne? Než hvězda vyjde, dříve než hvězda vyjde, hodinka je již. Vysoký v lesích, místí po nepořádných výletnicích, takže tancování a zpěv musel. Narodil se nám Ježíšův Adám. Tleskají. Vypadá to dobře. Jo. Tak je fakt jako hezký, ale i slzy tam jsou normálně. Fakt? Jo, takhle holí si vyjírají slzy. Moc hezký, opravdu díky moc. Dobrý? Hlavně, že byla přijatelná teplota. Ano, teplota byla super. Krásně.